Wow, a je to tady. Bude se mě asi ptát na vietnamské jídlo, potom se určitě zeptá na blog a potom se zeptá na asijské ženy. To byla taková vlastně jako přirozená potřeba se vyjádřit k tomu, co se děje kolem, a protože miluji češtinu a protože miluji psaní, tak ten blog byla taková přirozená cesta. Já si deník píšu a tam jsou věci, které na veřejný deník, tedy blog, nemůžou mít a nebudou. Těším se moc a hrozně jsem se těšila na tohle křeslo a na pana Krause a jsem zvědavá na jeho otázky.